Ćaokam jokam za lidi, vítám vás opět u Crash Bandicoot Insane Trilogy. A radši začínám tady a ne od startu, protože vím, jak to posledně dopadlo. A sem jsme se vlastně dostali, protože jsem furt chcípala, padala jsem. Všechno zkrátka. Tak teď už to snad vyjde, protože neuměla si klepka z toho pepne. Teda obráceně. Pepka klepne. Sakry, jak to tady mám udělat? A já už nějak tak vím, jak přesně mi to prostě nejenom newsru prostě povedlo dát. No ty to zase nedám. Tak teď to pořád přeskakuju přes co? Teda do toho. Tak já myslela, že si odlehčím cestu, že nebudu muset běžet celou úroveň a ono evidentně právě žádně nějak moc ne. A takhle to zase nemůže být. Další celou část, že budeme jenom prostě tady a vlastně jinak nic neuděláme a bude to celý zbytečné. To přece už snad ne. Teď už to přece musí být, ne? Protože pak nevím, proč je v tom ten zakopaný pes. Máme 5 životů, ještě jsme to nepokonili. Tak to do toho místa zároveň nesmíme pokonit. Protože jak mě chcípneme jednou, tak je to pak tak začarovaný, že začneme chcípat prostě furt. Teda mně se to tak stává. To si nebudeme nic nalhávat. 6. život, super. Ne! Sakra. A teď je tady ještě větší pravděpodobnost, že nic nestihnu. Protože už jsem chcípla po druhý, teď ještě baterka do toho, 2 minuty na prtek. Co se to děje? Fakticky, já když chcípnu jednou, tak už fakticky pak začínám chcípat hlava nehlava. A to jsem na to místo ani nedošla. Ne! Při tohle s tom se ani nedá mluvit. Zase, teď by se musel stát zázrak. To je zase něco jiného. Já to nepřekonám prostě, já to prostě nedám. No tak pojď, to už dáš. Sláva, konec, sláva. Sláva, slávoucí. Ty fakt jako teď se fakt stal nějaký zázrak. Smilování, hra se nade mnou smilovala. Ty krásu, já už jsem se fakt bála. Že prostě video bude naprot, ještě mi se vybije úplně baterka, protože už mi to tam hlásí, už mi to tam bliká, že je to krizový. Ale už jsme konečně diamant ukořistili, už konečně můžeme jít dál. A naštěstí si odpočinout u 3. dílu, protože to by se mělo být lehčí. Tak abych pravdu řekla, tuto úroveň jsem prostě hrála taky celkem naslepo. Kdybych já zase tu zamrzl, tak bych aspoň nějak už věděl, co mě tam čeká, jak jsou tam ty tučňáci a tenci krámy. A teď jsem fakt netušila, co tam po mně bude skákat, jak ta úroveň celá vypadá. Mohl by taky bylo dobrý si předtím zahrát na nějakém jiném newsru, abych pak už na tom herním newsru věděla, co mě tam čeká, jak se to celý vyvíjí ta úroveň.
Tak, tady se nám to už otevřelo. Vypadá to nějakou Arábii, že bych tak nějak řekla. A jdeme vždycky podle čísel, takže 6. Jeeves. Zase, nevím, co si pod tím mám představit. Doufám, že to není nějaký boss fight. Ten by přece měl být až na konci, ne na začátku, přece ne. Jasné, teď je to tuto. To je to samé jako předtím, možná to, že to bude nejspíš těžší. Rychle by to nešlo. Ne, počkej, tady to můžeme být ty žáby ovechcat. Hele, hele. Ha. Si odskočím sem. Vezmu si pěkně masku. Jakože takhle to jde. Jej. Sakra. Zatracený kouzelník. Tak co, půjde tě obechcat? A půjde! Já vím, že to právě moc lidí nenapadlo. Já si myslím, že jsem možná první člověk, co na to nějak tak přišel. I když jako nevím. Já jsem viděl jenom dva český youtubery, co to dělali. Portillo a Grell, já nevím jako, jak to dělá někdo jiný, jestli mu to taky došlo nebo ne. A u nich jsem to teda neviděl, že by jim to došlo. Tak můžu aspoň říct, že jsem v tom pohledu chytřejší. Že prostě to tady takhle obekčuju, oběhnu to a je to, problém vyřešený. Tak říkám super chytávka. No, to je dobrý. Jak se nám to seká? Já už myslím, že to nepůjde obechcat a jde to. Tak to super, když to takhle jde. Proč je ten život takhle vysoko? No to nevím. To asi nepůjde hod, no. A mám jich dost, tak super řešit. Hele, přijďte. No tak nic, já myslím, že ten život chytnu a on se mi tam měnil hrozně rychle. To teď mám koza, ale nic, dobrý, udělal jsem to zase opět chytře. Obešlo jsem to. Říkám vývojáři, to vám krapítek uniklo, že to jde takhle obechcat. Máš to, čaroděj, co by si mě proměnil v žábu. Jsi blbej, hahaha. Pěkně jsme tě obechcali a i nás to nestálo blbý, co? Právě že vůbec nic. A ne, nic, to je v pohodě, já myslím, že je to zase ten kouzelník, no, teď jsem si i to nitro odspinovala. Bude to? No zmizni. A jde to zase opět, přesně tak, jak jsem čekala, že to půjde. Ty bacha. No, zase jsem si to odspinovala. Já zase mám vždycky kliku, že mám tu masku. No tak teďko nevím, jestli to půjde. Na, teďko džuzna. Já chtěla zase uměhnout před čarodějem a místo toho to dopadlo takhle. Radši uskočím. Ať si to zase neospinuje tu nitro. Děláš si kozy, když jsem to mačkala, hej, pěkný polybag. Co? On se takhle vysvobodil. Aha. Budu obechcávat. Udělám to takhle. To je jako ten vtip, že dědek pořád mlátí holí v autobuse. A prej, to já si připomínám, že mám vystoupit buben žapak. To já zase jedu na malou stranu a taky tady neuchcávám.
Já je z nás žába. Tak co, obechcát nebo ne? Já si myslím, že spíš ne. Já bych chtěla obechcát a viděli jste sami, co se stalo. Du. Jak si to tady... Jdem kolem. Přeskočím kozla. Něco. Rozmašíru. Prej, já to vím hory. No super. Aha, slepice jsem myslela, že mi taky může něco udělat. No jen už skakuj. Pře nic nezmůžeš. Najednou se ta úroveň stává lehčí, když to můžete takhle obechcát. Je. Odej pryč. Tududu. Ha. Ještě secret. Level. Tak jedeme, letíme. Kam pana se zavede. A je, to nevypadá dobře, to nevypadá dobře. To se buď na to vyprnu, nebo se prostě na nějaký krabice vyprnu. A něco by nám z toho kávnou se mohlo. Aha, tady toho bude hodně. Aha, já už myslím, že tam bylo krabice. A že po něm budu muset skákat, tak takhle to jde, to je potom pořád. No tak takhle jo, a myslím, že budeme muset skákat po krabicích první chvíli. Tyjo, tak dobrý, tuto je remasterovaný verze, dokoukám nejde, protože říkám, když jsem to na těch stránkách Haha Games hrála tu originální verzi, tak to normálně mohl přeskočit a já jsem vždycky to dodělala pěkně, ten bonusový level, ale pak jsem vždycky skočila dozadu a přeskočila jsem to a zabila se. Dobrý, vypadá to, že už se snad blíží konec, jo, tamhle se diamant. A zase to vezmeme takhle, nebudeme dělat blbce a takhle chodit skrz ně. Pojď kozle, to ještě nitro jsem odpálila. No, to jsem ty nitra odpálila, ale teď už mi to nějak tak celkem jedno. Tak, dobrý. A ještě se můžeme vrátit do prvního dílu, jestli to teda stihneme. Jako čas by byl to, ne, že ne, jsme teprve... Za chvíli ve 14. minutě, ale co ta baterka? Tady nejde nějak počasem spíš o tu baterku. To furt něco, co? Ale teď to bude fakt zase další divočák. A to Rusla, přepojedeme na divočáku. Pozor, pozor. Ne, to už znamená, že jenom úroveň s divočákem a pak ta hrozná úroveň, kde jsem se právě sekla. Ajaj, tak to nevypadá dobře. Možná bych se neměla až tak moc hnát dopředu, jako to právě vypadá, že se tam nějak moc ženu, že jsem to mohla jakože ukončit, abych končila třetím dílem a na ten první to nechat až bejt. Já říkám, ono se to nezdává, prý, to je dobrý, tohle je do toho dlouhá doba, to ani nemusíš trénovat, já možná říkám, než jsem se otočila, je to tady prostě. Protože nemůžu natáčet mluvící video, kde jsem vidět s masnýma vlasama, tak právě proto. A je to hudba jakože super, to ne, že ne. Ježišmarja, tu ty blbci. Jasně, já musím jít na opačnou stranu. Buben? To, že bych to dal hned na poprvé, to bylo tady dost hustý. Pěkně. Prase!
pečen, se tady točím. Jako polez, nevyskakovat, to bych si pěkně nadběhla. Ne, ne, no way, no way, já jsem to hrála hned na poprvý, jsem se ani nevěřila prostě. Ty krása, to není možný, tak my jdeme dál zpátky do druhého dílu. Ty krása, dneska toho fakt stihneme hodně na to, jak to ze začátku vypadalo. Co to nemohlo takhle jednoduše jít s tím lením medvědem? To říkám, dneska to stihneme, až se budu divit. Dneska to bude fakt rozmanitý díl. A za chvíli. To je jako když jsem prostě se snažila mermomocí dohrát Resident Evil 1. A já jsem si takhle motivačně pouštěla od Samanty Fox Nothing's Gonna Stop Me Now. Nic mě ten nezasl. Jenomže v tu chvíli, ze chvíli, ona zpívala teda jako tu hlavní frázi z toho názvu. A v tu chvíli jsem chcípla a pak no, tebe možná ne, mě tady zastavila tance čtyřnohá mrcha. Takže to byla taková ironie, osunu trošku. No tak co pasi dáme? Hele, někam prostě už vlez, tak se budeme točit tím směrem. Crash, crash. Ježišmarja, když je to crash, tak je mi to jasný, co to bude. To nás bude hodně balvan. No. Celou dobu jsme běhali proti obrazovce, tak teď poběžíme k obrazovce. A budeme doufat, že snad doběhneme co nejdál. Ježi krám zpomalovací, dělej, dělej. A pojď, pojď. Ty bedny zatracený, já měla rozšmalcovat a nějak v tu chvíli. On ten kamen levituje ve vzduchu, ten šutrák. Jo, tebe už známe, naši starou známou masku. Hlavně, že v prvním a ve třetím se ta maska vůbec neobjevuje. A tady prostě nějak furt, protože jsem si ty životy jednou vyplejtovala a nemohla se mi pak už nahnat. Protože já už to teďko nehraju potom znova. A mohla bych to zase zavít zpátky. Můžu si vybrat jiný level. Ne, už si vlezla do tuto, takže žádný vylejzání ven. Jo, takže jsme se poučili z chyby, víme, že na tu krabici nesmíme skákat, že ji musíme rozšmelcovat. Při takovéhle rychlosti ještě, když nás honí ten balvan, to asi jinak nepůjde. No, teď to šlo. Ježišmarja, když jsem to přeskočila ten krám. Proč tam musí být ty bouchací krámy, co nás zpomalí? Tři životy. No to ty se líbíš. My jsme přece v druhém dílu, to jich máš přece málo, ne? Tak a jedeme. No já vím, že jsem ty jabka, teda manga minula. A ono to ani jinak nešlo. Jak to, že nepadáme? Zase, že gravitace selhala. Úplně stejně na stejném místě. Počkat. Možná bych to mohla zkusit takhle. Běžet čipku a zatáčet kolíkem. To možná zabralo. Ale nevím, zkusím to. Kráso, to není vůbec celé pohodlný, ale vůbec prostě. To nejde vůbec, to fakt nejde. To byl fakt blbej nápad teda to něco zkoušet. Protože vy ty prostě máte hrozně u sebe a pomalu si nemůžete hejbat, já prostě běžela furt doleva. Jako běže to šlo, to ne, že ne, ale za hejbání to už byla věc druhá zase. Tomu se říká plnět úkol jenom na půl.
Co to bylo? Nevím, jak jsem to udělala, a jak jsem se tomu krámu vyhnula. Dobrý, checkpoint. Ježišmarja. To musíme podlíst. Nemám prostě hotová překážková dráha toho místa. Tady si můžeme aspoň vydechnout v těch částech, že nás aspoň nehoním furt. Proč jsou tam ty otazníky, co by tam asi jiného než manga byly, ne? Je, už se tady na nás brousí zuby. Sakra, ty tam, kde ještě vidíte to pole, jak to sakra máme udělat takhle? No, přesně takhle. Je. Já jsem věděla, že to nedám. To by byl zázrak, aby se mi takhle vedlo. Ježišmarja, nesklouzávej! A radši běž! Halo, halo, jsem vidět v kameře, protože slunce vylezlo zase v opeře. Cože, slunce vylezlo v opeře? To je název nějaký opery, nebo co jako? Říkám, teď už nějak tak zase vím, co mě tam čeká. Tak by to snad mělo jít líp o něco. Tak doufám, že to taky tak půjde. Je. Yeah. Co? Teď jsem běžel, on mi neběžel. Zase, normálně má šipkové na počítači, by se to ovládalo líp. Maminko, maminko, maminko. To je jako mamičko, tatíčku, tatíčku, mamičko, tatíčku. Jak byl Jack zlitej v lápu chlapa, když byl ten koňák. Teda punč nebo co? Aha, já nemusím vůbec podlejzet, já se můžu jenom svést. No teď je to jedno, že mě to tady zbrzí, teď mě nehoní kámen. No, kámen to je krapec slabý slovo. Na kámen je to krapec moc velký, je šutrák, no. A stejně, i když se při tom DPH, teda prostě poštovně a balení, navýšila ta cena, tak to stejně pořád jsem vždycky si musím říkat, stálo to za to a stojí to za to. Tak, připravit. Teď! A kloužu! Teď už víme, že tam budou ty najtra. Takže poběžíme hlavně zprava. Ty kráso! To bylo těsně, teda, ne, že ne. No já prosím, už ne. Už nechci. To samý jsem říkala přitom, když pořád samý online hodiny, prostě furt. A já takhle, já už nechci. Tak je to u zoušky. Játra. To prý... Jo, já nesnažím tuhle zůzkou pěšinu.